Nazdar kluci a holky, zdravím vás u dalšího dílu mých podcastů. Úplně na začátek bych rád předesral, jak říká náš pan prezident ctihodný, že jsem hrozně rád, že seš tady. Je to super, posuneš díky tomu svou angličtinu o kus dál a to mě těší a jsem rád, že jsi proto vybral právě mě. Opět bych tě poprosil, aby ses dostal do takového mentálního stavu a rozpoložení, který ti umožňuje se něco naučit. To znamená, zkus mi věnovat co nejvíc pozornosti můžeš. Chápu, že pokud tohle posloucháš třeba v autě, seš Pražák, kde kolem tebe 16 tramvají, tak to není úplně stoprocentní, ale vím, že některý z vás tyhle podcasty poslouchají pěkně v klidu, u kafíčka, mají toho otevřený sešit, kam si píšou poznámky, což ultra cením. Pokud to neděláš, zamysli se nad tím, protože psát si poznámky je skvělá věc. Vím, že ze školy jsme z toho trošičku um, znechucený, to bude to správné slovo, ale poznámky mají svoje opodstatnění. Tak, Dost keců, dnešní téma je předložky, jak říká Halina Pavlovská, dnešní téma diety, takže dnešní téma budou předložky, je to trošičku víc gramatický, víc učebnicový, než to minulý téma, ale hold, bez toho se neobejdem, ale neměj strach, budu používat praktický příklady ze života, který by to mohli trošičku opepřit a e, udělat z toho větší zábavu, než je to, když si jenom čteš učebnici. No, já už jsem tohle téma naťukával uh, na Instagramu. Kdo mě tam sleduje, tak už se s tím možná setkal. Začneme předložkou IN. Ta se nejčastěji do češtiny překládá jako v. A proč? Protože často pojednává o prostoru. To znamená, kdykoliv se něco nachází v nějakým prostoru v rámci, uh, dejme tomu, třeba uvnitř krabice, použiješ předložkou IN. To je easy. Ale co si musíš zapamatovat, je to, že. Předložka in má ještě druhý základní použití a tím je, když se něco nachází v rámci ohraničeného místa, nemusí to být 3D prostor, jo, ale například tvoje zahrada má hranice a proto na zahradě použiješ předložku in my garden. Jasný? No a tady vidíš, že často se ti může stát, že předložku in nebudeš překládat jako v, například případně na zahradě. A tady bych vás rád upozornil na to, nepřekládejte ty věci doslovně. Takhle nemůžete říct, že in je v, protože ne vždycky to tak je. Musíš si uvědomit, že angličtina je jiný systém, jiný jazyk a řídíš se pravidly, který určuje ta gramatika. To znamená, in dvě základní užití. Jednak, když je něco uvnitř prostoru, například v krabici nebo v prdeli, to je jasný. A druhá druhý ten případ užití je, když je něco v rámci hranic. To znamená, v České republice, in the Czech Republic, je to místo, který má nějaký hranice. A například takový jeden velmi známý chyták je, jak řekneš teda anglicky, na obloze. Já už jsem to říkal na tom Instači. Obloha je prostor a proto musíš říct in the sky, alright? Uh, stejně tak, když je kočka na stromě, tak je uvnitř nějakého prostoru. Sice česky řekneme na, ale v angličtině musíš říct in the tree. OK? S předložkou in jde krásně do kontrastu předložka on. Naproti prostoru předložka on pojednává o nějaký ploše. To znamená, na zadku mám peďara a je a zit on my ass. To znamená ne prostor, ale plocha. A je jedno, jestli vertikální, diagonální, horizontální, to je úplně jedno. Ať už je něco na stole, nebo na zdi, nebo na zadku, tak použiješ vždycky on. OK, takže in prostor nebo hranice, on je plocha. Je to strašně easy. Nebo takhle, abych vám řekl pravdu, není to zase tak strašně easy, protože je tam spoustu výjimek, ale tyhle základní pravidla prostě platěj. Co je určitě potřeba ještě zmínit, je, jaký předložky používáme ve vztahu k dopravním prostředkům. A tady si můžeš zapamatovat, že předložku on používáš u hromadných dopravních prostředků. A vím, že to ze začátku může působit trochu matoucně, ale stačí si zapamatovat, že seš prostě na palubě letadla. Na palubě vlaku. A podle toho si můžeš pamatovat, že používáš předložku on. I'm on a train to Berlin, například. Teď se podíváme na trošku složitější předložku místní, a to je předložka at, Uh, možná jste se s ní setkávali, dá se přeložit všel jak <laughs> do češtiny. Všimni si, že u doktora na poště nebo ve škole jsou tři různé české předložky a v je použije vždycky at. Takže je to trošičku složitější, ale my se na to přesto podíváme. A já pro tebe mám jedno takové malý tajemství. Všechny tyhle místa mají něco společného. Jsou to místa, které se pojejí ještě s nějakým konkrétním specifickým účelem. Čili vždycky, když nějaký místo má svůj účel a nejde jenom o to, že se nacházíš v ulici Severní číslo popisný 446, ale jde o to, co tam děláš. Čili jsem u doktora, znamená nejenom, že jsem prostě v nějakém baráku, ale co tam jdu dělat. Jo? Takže jsem ve škole, říkám I'm at school, nebo v práci, at work. Můžeš říct, že seš In school a tím dáváš uh, najevo, že se jedná o to, že se nacházíš uvnitř té budovy a nejde o to, že se zrovna učíš ve škole. Dá, to smysl, ten rozdíl? Doufám, že jo. Další situace, kdy použiješ předložku Ed, je, a teď to řeknu hodně zjednodušeně, kdykoliv nastupuješ nebo vystupuješ do nějakého hromadného prostředku. Teda, jsou to všechny letiště, nádraží, tramvajové zastávky a tak dál. Není to nic tak složitýho, stačí se to zapamatovat. Tím pádem, kdyby chtěl říct, že jsi na hlavním nádraží, tak řekneš I'm at the main train station. Simple. A tady je jedna taková zajímavost. Určitě už teďka víš, že v Praze řekneš in Prague. Ale když budu chtít někoho navigovat a chci mu říct, že v Praze musí přestoupit, tak tady se Praha má na mysli jako nějaký, nějaká zastávka. Takže you will have to change trains at Prague, ne in Prague. Jo? To už máme teda dvě užití předložky at. Já doufám, že se stále plný pozornosti. Je toho trošičku ještě víc, ale už jsme, už jsme v 80%. Tak vydrž ještě se mnou. Takže první užití at je účel. Druhý užití at je, když je nějaká zastávka nebo stanice. Třetí užití at, to je teďka nový, je, když Nějaký místo zmiňuješ víc jako bod na mapě. Například na semaforech odbočte. Jo? Turn left at the traffic lights. Zkus si to zapamatovat, ale chápu, že to není jen tak. Proto i doporučuji opravdu všem si psát z tohohle poznámky. Ty předložky nejsou až taková sranda. Další velmi často chybovaný užití předložky at je, když chceš říct, že jsi u někoho doma. Například. Dneska je party u Pavla. Uh, řekneš: There's a party at Pavel's place. Jo? Takže když jsi u babičky, tak jsi at your grandmother's. Když jsem u někoho, dávám at. Tak co, jde ti z toho lava kolem? Já doufám, že až tolik ne. Zkusme to trochu zrekapitulovat. Chápu, že ta předložka at může působit jako složitý téma. Každopádně předložka in pojednává o prostoru nebo hranicích, předložka on pojednává o ploše a předložka at se nejčastěji užívá s nějakým místem, který má svůj účel, takže na poště, u doktora, ve škole. Těch užití, ty předložky at je víc, co je ještě důležité, je si pamatovat, že ji používáme, když se bavíme o nějakých stanicích, zastávkách, letištích a místech, kde se vystupuje a nastupuje z dopravních prostředků. A nebo když seš u někoho doma. I'm at my friend's place right now. Tak, doufám, že si to zvládnul celý. Dneska to bylo o kousíček delší, ale věřím tomu, že to má hodnotu. Určitě se nestyť, pokud máš pocit, že to potřebuješ si pustit ten podcast ještě jednou. Nejsme stroje, jsme lidi, mohlo ti něco utíct, nebo si zrovna dával přednost tramvaji v autě. Pokud ti tahle epizodka něco dala, já budu strašně rád, když mě budeš šířit dál a možníš tak dalším lidem, aby se zlepšili ve své angličtině. A na závěr ještě výzva. Klidně mi pište na Instagramu zprávy, co byste chtěli za příští téma podcastu, co vás trápí čemu byste se chtěli pověnovat, v čem máte pocit, že jste trošku slabší a je to pro vás důležité, abyste se zlepšili. OK, tak se mějte fajnově, přeju vám krásný den, ať se vám daří, ať vás baví angličtina. Čustrus!